A jenom zvedám. Jo, a jenom zvedej nohy. Takhle, pořádně. OK. Takhle, takhle. Kolikrát? Udělej jich aspoň 12. Jo, tak to asi. S výdechem nahoru. Tak a snaž se ještě ty nohy nekrčit. Ale takhle je mít rovně. Jo, OK. Jo? Vždycky to přirovnávám, když jde číšník, jo, a má ten tác, že ti nesmí spadnout sklenička z té boty, když jsi nahoře. Jo? Protože víc, jak jdeš do té paty, tak to ještě víc zabere ten zadek. Pořádně to zatínej. Opět dvě ty půlky, pořádně.